Tak jo. Tak čaute. Vítáme vás u dalšího videa, lekce. Dnešní lekce bude na hřišti. Takže první úkol. Najít si hřiště. A doběhnout na něho, nejlépe. Tak jo. Pokud nejste rozehřátí, tak zkuste to, co my, je to fakt super. Půjde o to, že celá plocha toho hřiště, třeba i s houpačkama, jo, klidně to prodlužte, i se stromama, budete, já vám to ukážu. Jaká to ukáže? Když si třeba vezmu tady to hřiště přede mnou, tak budu běhat jakoby tam a zpátky a vždycky se o kousek posunu, takže bych měla jakoby proběhat celé to hřiště. No takového hada. Jo, přesně tak. Takže já ukážu část, jo, nebudu to ukazovat celé. Tak například běžím, ježím, pozdravím. Tak se posune kousek a běží zase zpátky. Jo, používá překážky. Leze dolů. Teď se zase posune o nějakou část a běží zase zpátky. Jo, můžete klidně na zemi, na překážkách. Hlavně opatrně. Tak jo, dáme takové rozhýbání. A vaším úkolem bude na tom hřišti si nějak polozit minutku, dvě. Jo, ukážu nějaký příklad. Pokud nezvládne, tak klidně si dejte jednodušší. Vaším úkolem teď bude si najít dva body, vždycky začátek a konec. Začátek pro mě bude tady to okýnko a konec bude tam ta lavička vzadu. A mojím úkolem bude dostat se z tohohle místa co nejrychleji na to druhé. Jo? Nejdřív během, jo? Úplně jednoduché. Tak jo, co nejrychleji. Jaká je tlustá? Jestli máte stopky, tak klidně můžete využít mámku, taťku, ať vám stopne čas. Přesně tak. A vždycky si zvolte ten terén tak, ať tam máte nějaké překážky, jo. Já jsem si taky, mohla jsem to klidně oběhnout, ale jde o to, ať běžíte fakt mezi těma překážkama třeba, jo, různě úplně. Tak jo, zpátky. To stejné, začínám u lavičky, končím za okýnkem. Pojď. Co jsem ještě neřekla, tak každou tu dráhu si dejte třikrát. Takže třikrát tam a zpátky to celé. Tak jo, pokud máte třikrát, tak trošku si přidáme jeden bod, který asi nebudu to teďka stěžovat. Tady té dráze, co je lakika, Ačko, Bčko, lavička, tak přidám třeba ještě třeba tady tu budku nahoře. No, tady. Úkol je zase stejný, třikrát udělat co nejrychleji tam. Prostě musíte si dosknout té lavičky a pak co nejrychleji k té budce. Ok, jdem na to, pojď. Pojď. Dostaneš. To je těžké, no. Vy to budete mít lehčí. Jste menší. Tak a běží k dalšímu bodu. Co nejrychleji, pojď. Tak, dotkl se budky, ok. To stejné zpátky. Zpátky? Aha, 3, 2, 1, teď, pojď. Rychlej k lavičce. Šup, a jdem. Já jsem velký mat. Tak, super. Takové dráhy s třemi bodami si dejte třeba 3. 3+1, asi nejlepší. A všechny sejte poctivě 3x. Přejdeme na další takovou část, teď zase s dvěmi body. Nějakou jednodušší dráhu. Třeba si to dám odsaď a musím prolézt tím oknem přímo k té lavičce zase. Já se dám pěkně za tím. Ok, úplně první úkol, jít to normálně po dvou nohách, zase v běhu, jo? Co nejrychleji.
Super. To stejně jdeme zpátky. Já vám ukážu další variaci. OK. Teď tohle jdeme úplně to stejné, akorát jenom s jednou rukou. Jo, takže druhou rukou se třeba dejte za záda, nebo si chytíte tepláky, cokoliv. A zase co nejrychleji, ale opatrně. Tak jo. A zase zpátky. Poslední věc. Po čtyřech. Celou tu dráhu jdu po čtyřech. Snažte se najít tak, ať se celou dobu na těch čtyřech končetinách. Jo. Ale to bylo těžké. Okay. Takové dráhy, vždycky tam a zpátky. Já jsem to jezdil na jednu stranu, ať nezdržím zbytečně. Zase si najděte 3 nebo 3+1. Tak jo, poslední taková akční věc. Vyzkouším si jednu dráhu, která by měla být jenom na tom hřišti. Buď to, jestli můžete takovou možnost mít čtvercovou, tak bez dotyku země. A vaším úkolem je co nejrychleji oběhnout vlastně takhle ty překážky. Pokud nemáte, tak klidně i na zem můžete jít a klidně si dát jenom třeba výběh, sklouznout tu skluzavku, vylézt a dostat se zase zpátky. Já tady mám takhle čtverec a tohle pojedeme 3x a každé kolo zkuste se zrychlit trošku, jo? Takže první kolo třeba mi stopne mamka, že to mám za 20 sekund, druhé kolo zkusím třeba za 18, jo? Takže nějak takhle. Dáme teďka věc na závěr. Vaším úkolem je začít na zemi, vybrat si nějaký bod, který je nahoře. Buď to nějaká budka nebo něco takového. Tady máme třeba pěknou překážku. A mojím úkolem je vylézt nahoru, dotknout se a slézt co nejrychleji dolů. Jo? Já se připravím. Co nejrychleji se dotknout. Co nejrychleji slézt. Já jsem na to velký, takže já to mám hned. Takže najdete si něco takového. OK, důležité tady u toho je to, že maminka nebo taťka vám prostě musí stopnout čas, za jak dlouho jakoby to vylezete a slezete a vy se pořád snažíte dostat na ten nejnižší čas. Jo, takže fakt úplně každý pokus musí být rychlejší a rychlejší. Pokud jste šikovní, tak to můžete klidně přelézt a zeslézt, jo? Tak v tomhle případě byste si třeba začali měřit, než se dotknete země a pak, když se dotýkáte, když slézáte třeba. Tak jo, to bylo pro dnešek všechno. S těma dráhama si jde různě hrát, jo, že můžete si fakt najít více bodů a mít různé checkpointy, můžete to měřit na čas a určitě z toho platí trénovat. Mm-hmm. Ať jste rychlí jako Usain Bolt. Tak jo, tak čaute. Pa, pa, pa.